pátek 11. ledna pořádala základní škola Bučovice 710 již 11. školní ples v kulturním domě v Nosovicích. Ten začal tradičně polonézou žáků 8. a 9. tříd. Bye.
Kolik párů letos tančí polonézu a jak dlouho jste ji nacvičovali? Tak tancuje 14 párů a nacvičujeme to s našimi třídními učiteli od začátku října. A byly nějaké problémy nebo jak vám to šlo? Šlo vám to dobře, problémy byly akorát ze začátku, ale nějak všechno v pohodě. Jaký máte nachystaný program pro letošní ples? Od 7:30 se bude tancovat první polonéza, v 10:00 ji zopakujeme, kolem 10:30 nám zatančí Adela Rašnerová a v 11:00 začínáme vyhlašovat omluvu. Tóny polonézy dozněly a návštěvníky plesu přivítal ředitel školy Aleš Navrátil. Poté již parket patřil tancechtivým tanečníkům, polce, valčíku, moderním tancům, ještě jednou polonéze, tanečnímu vystoupení a losování tomboli.